get some tequila. Takže pasane tě vás, vítám dalšího videa a dneska tady máme aktualizace, nejsou opožděný, nope, v žádném případě. Pojďme se na to vrhnout, jsou to konkrétně ty aktualizace, co byly teďkon, tady tu středu, což byly nějaký divadlo nebo tak něco, já to točím hrozně narychlo, takže se omlouvám. Nicméně minulý aktulky s koňma, co byly nově přidaný, nově zbarvení, tak jsem taky natáčela, ale nějak jsem se nedostala k tomu, abych to vyrendrovala. Za což se omlouvám, ale v tuhletu chvíli to opravdu nejde. A to hlavně, protože prostě střední, co jako na to mám dodat, čeká vás to všechny. Bohužel někdo půjde na lehčí a někdo bohužel na těžší školu, nebo bohužel prostě někdo například půjde na učňák, protože se nerad učí a chce spíš dělat jakoby manuální věci, tak právě půjde na učňák. Vůbec to teďko nehledám tady, že bych bloudila, jako kde to je, ale no. A někdo půjde prostě na s maturitou normálně. No normálně, prostě chápete, co tím chci říct. Samozřejmě s učňáku se dá taky udělat maturita, ale prostě pšt, dobrý, všichni to chápeme, Natko. A absolutně nevím, kde to je a bloudím tady jak trdlo. Jsou. Víte, co by byla sranda, jo? Kdyby ty aktualizace už jako odendali, což jim přijde divný v sobotu. Takže... Ale jo, tady, počkej. Moment. Ono tam nějaký kvěc, jo? Počkej. Je, někdo chtěla grupáč. Nope, žádný drogy nechci, díky. Tak. Já se omlouvám, že takhle bloudím. Ale já jsem se skoro dlouho nehrála. Poster. Dobře, jdeme hledat nějaký plagátek. Kdyby mohl být klobouk, jasně. Plagát, tak. Thalia. Oh my gosh, to je hezký ty hvězdičky zatím. Já mám teďko na sobě hvězdičkovaný pyžamo. O, such informace, Natko. Takhle se pozná, když máte malý sociální život, jo. Tak. No, jasně, to číst nebudeme, protože... My nepotřebujeme číst. Tak. Vím, že jedna je Thalia a jedna je Mel. Teď si nejsem jistá, jestli jsou sestry, takže to se omlouvám. Ale úplně jsem si vzpomněla na jeden film, kde byla... To mamejcem? Oh. Kde byla hlavní postava Mel. Oh, to je hustý! Jasně, že je to to správné místo. Pojďme se... Oh, jo, pěkný! Oh my gosh. Oh my gosh, tak ta Thalia je dokonalá. Wow. A proč jsou tady ostatní? Dobře, Natko. Oh. Ta je hustá, ta se mi líbí. Ta je hustý, můžu jít za ní? Oh my god, jasně, že můžu. A teď ty holky mě mrzí, oni mi to teď ukazují. No, dobrý, tak to odklikáme, ať to mám rychle za sebou. Teleportace. Magic, you know. Zdravím Francesku Popson. Oh my god, to zní dobře. To zní jak popcorn. Tu masku chci. To je dokonalý, já chci ty šaty. Jak chci celý ten její outfit, to je úplně megální. Oh, trendy. Oh. Ježišmarja, ta animace je tak krásná. Oh, já chci ty šaty. Akorát ty boty mi trošku k tomu nesedí, ale jinak mega. Oh my god, ona má na sobě masku. Oh my god, lidi, když vás nevnímám, tak nebrečte, já prostě natáčím. Oh, dobře, pokračujeme. Oh my gosh. Dobře, nesnáším dlouhý texty, nebo ne, dobře, Natko, jsou tam dvě věty a já řeknu dlouhý text, tak. A zdraví vám Francesca, určitě Clarka, za kterou se omlouvám, že jsem ji teďko nevnímala. Beauty, co tu? Jo, miluji, když se mi nenačítej textury, jo, holka si jezdí na vzduchu, já chodím po vzduchu, wow. Já se omlouvám, že mám takový hloupý keci, ale v podstatě za celý tenhle ten týden, to jsou nejsouvislejší věty, co jsem řekla. Takže a řekněme, že i početně nejvíc vět, který jsem řekla, protože ve škole v podstatě nemluvím. Oh my god, backstory, dobrý.
To nebudeme řešit, tak. Ují, a pak je tu Mel. A já si myslím, že Mel by se líbila N asi. Ježíš, ta čepička, to je hustý. Oh. Ježíš, si bla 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 bla. Ten příběh asi bude hezký, ale... We don't have time for this shit. Tak. Natka je best jezdec, to si zapamatujte. Tak. A pancake! Dobře, scháníme asi nějaký palačinky. No. Nicméně, já jsem teďkon vydávala Pandory, kterou už jsem měla natočenou prostě, já nevím, kdy to bylo vydaný. Prostě ten den v noci, kdy to bylo vydaný, tak jsme to natáčeli, ale bohužel jsem se prostě nedostala k tomu, abych to natočila. Takže, tak, knocking, oh my god, to jsme nikdy takhle nebyli. Jo, tak jsem to prostě nestihla sestříhat, vyrenderovat, ani pořádně nevím, jestli tam nějaká chyba, prostě jsem to jenom sestříhala, vyrenderovala, než jsem šla spát, než jsem si udělala kreslení technický a pak jsem šla spát. tak jako jsem teďkom pročítala komentáře a tam holčina na mě, nechápu, proč 8 základů říká, že je hnusák nebo něco takového, nějak v tomhletom stylu. A jo, přesně takovýhleho základa mám. Bohužel prostě vám to řeknu teď na rovinu. Mně se nelíbí ten základ, nemám k němu žádný vztah. Prostě všechno, co ty lidi, kteří než měli prostě toho Star Ridera, tak zešili s tím základem, třeba jakož to měla N. Nicméně já jsem to prostě tak neměla. Já jsem celou dobu čekala na začátku, až si budu koupit butinku, protože toho koně jsem si prostě vybrala. A chtěla jsem jí strašně moc. A fakt nejvíc zážitku mám s ní, proto ji mám nejradši a pro mě je beautinka v podstatě základ. Takže to, co máte vy ke svému základovi, tak já mám k beautince a bylo by dobré, kdybyste to respektovali. Samozřejmě vím, že podle zhledu se prostě nemá odsuzovat, nebo jak to mám říct. Sama prostě mateřská nejsem v realitě. Takže tak, ale je to pixelová hra, takže nemyslím si, že je to nutné až takhle hrotit. A je to jenom kůň. No tak, v pixelové hře. Tak. To jsem si řekla, to jsem potřebovala jej a můžeme se vrátit. Ahoj, Iris, jestli je to na mě. A taky Caroline, zdravím. Dneska to je nějak nabití těma lidma. A já asi nemám jet nahoru, co? Ne, Natko, ty nemáš jet nahoru. Tak. Já už vlastně se skoro ani nehraju v podstatě. Prostě už mě to nějak, hrozně mi chybí takový ten pocit, jak jsem měla ze začátku prostě úplně nadšená, že si jdu koupit koně a tak, ale prostě nechce nadko natáčí kvěsty dík. tak. Rychle to odklepeme, jakože jsou to aktualizace, tak je tady prostě moc, sbíráme židle, je tady prostě moc lidí, kteří mě znají. A není to tak, že bych si úplně nerada s váma povídala, ale v poslední době nějak nerada komunikuju v pixelové hře. Prostě v chatu a vůbec je mi to takový nesympatický. A když je to na srazu, tak je to něco jiného. A rozhodně si s těma lidma povídám raději na tom srazu, než ve hře. A je to hodně z důvodu, proč jsem přestala hrát CS:GO, protože prostě já jsem se nemohla ani pohnout. Já jsem chtěla dojet prostě z Vinery do... na Stývko a mezi tím mě zastavilo prostě 6 lidí a chtěli si povídat a já jsem si povídat nechtěla, protože jsem chtěla jít za kamarádkama z klubu třeba, nebo tak, dobře. Co to? To je hustý! Já se omlouvám, ale já to chci mít prostě... Prostě, že tam chci vidět jenom sebe, snad mi rozumíte. Nevím, proč to CS:GO naprogramovalo, takže tam budete vidět i ostatní hráče. To mi přijde jako celá takový... Crying, ok, prečení. Dramatický mluvení, co to je? Ukazování předmětu. Házení. Uklona? Ne, uklona. Jezdění, dobře. A tohle absolutně nevím, co znamená v angličtině, zase omlouvám. Vypadá jak umírání. Fainting, nevím, jak se to čte, že se omlouvám, tak.
Jdeme na to. Dobře, mám ji rozesmát. Jej, to jsme splnili. Tak. Jo, jestli jí můžu ukázat smutek. Ježišmarja, já jsem se překlikla. Tak. Je dobrý, ono to je i pro... Tyjo, takhle dobře jsem nehrála ani v dramaťáku. Dramatik, dobře, něco dramatického. Počkej, to byla někde tady dramatická mluva. Dramatická mluva, wow. Tady. To je hustý ty animace, jako tohle se s tímhle jsem jako programátor. Dobře. Hezky pohrál, pokud si rovnou hodíme takhle. Dobře, Matko, to se asi nevychytá. You dramatic fainting, ježišmarja. Já se omlouvám. To si musím přeložit, co to znamená, to se fakt omlouvám, vypadá to jako umírání. Taking bow, dobře, to máme takhle. Oh, to je hustý. Wow. To je libec, to se mi líbí. Tak. Oh, tak s tímhle tyhle aktuálky jsou super. Ahoj, Mel. Oh my gosh, to je ta mustáž, co všichni dostanou. Nebo všichni dostali. Aha, já ještě nedostala. Jdeme ven. Ale mají to tu hezký. Nebo jakože líbí se mi ta místnost. I jo. Normální den na sesku. Jo. bla bla bla. Hodiny? Hodiny? Ne, nebudu jít. Tak je slepá jenom. Dobře. Zase co? No tak to je vydírání. Páska přes oko, mustáž. To je trapný, že je to zase co? A blondětý pro mě jako nemáte? No tak to je trapný, to si nekoupím. Oh gosh. Nikdo není reálný, teda koupit nemá tuto pásku před oko. O, to je hustý. No, koupíme si tyhle šílený brýle, protože we fucking not. Tak, potom, tak. Potom by měl být Fashion Week. Jakože, ne, přichází jaro, bože. Prostě, to je hustý ty brýle. Prostě Fashion Week, nevím ne jak dlouho. Nevím, jestli se tam podívat, asi jako ani ne. Potom skončil trh a příště bude v Golden Hills. A to je asi nějak tak všechno. Fuh, takže to bychom měli. Takže tak. Aktuálky, kde jsem říkala názor na nový koně, jsem natáčela, ale úplně nevím, jestli je mám vydat. A plus mi chybí, myslím, že jsou to příběhové questy s tím Jamesem ve Forpintě. Takže nevím. Nevím. Někdy se k tomu dostanu, uvidíme. Tady ty aktuálky se mi fakt jako hodně líbí, možná jsme se měli vrátit do toho studia. Takže to notka zrychlí nebo střihne. Nicméně tyhle aktuálky se mi hodně líbily, byly takový prostě jinačí, něco v sesku, co ještě není, bylo to zvláštní, odlišný a myslím si, že to bylo určitě nápaditý. Hodně se mi to líbilo. Fakt, to je zase, s těma questama se hodně posunulo, musím říct, že Pandory a tohleto, tak ty questy prostě wow. Ani číst si to nemusím a je to prostě pro mě wow. A teď si myslím, že kdybych tam, jo, když tam naběhnu, to je hustý. Myslím, že budou nový MV s tímhletím. Je, promiň, Karolina, ti tam stojím, tak. Oh my gosh, to je hustý. Já to miluju. Tak. Oh my gosh, to je hustý. Takže já doufám, že se vám tohleto video líbilo. Pokud... Bylo bych ráda, kdybyste napsali názor na tyhle aktuálky. Mně se to megasticky líbí, hlavně tohleto. Bylo to nápaditý, bylo to jiný. A prostě ty questy se posouvají. I animace, myslím, že programátor si začíná trošičku zvykat a nějak se toho chytat. Ještě ty koně musí dopilovat.
A myslím si, že to bude super. Děkuji, že jste se dívali. Zase někdy. A zatím. Ahoj.